Ahoj, já jsem Makiri, dneska se usimíku, dneska tady máme opět moře. A minule jsme skončili vlastně tady v posilce. Udělala jsem si pár selfíček samozřejmě, cvičím, poctivě cvičím. Celkem mě teda zajímá, kdy vlastně zhubneme. Ale dej to krásně, si myslím, že když se tak všimnete, že je plná energie, tak aspoň, že jí to baví, aspoň, že se tam nenudí a nedělá to z nechutí, to by bylo asi fakt špatné. Ale myslím si, že jí asi, jak budeme asi takhle hodně často dobře, tak jsem tam chtěla jít já. Jak budeme asi hodně často cvičit, tak bude pak hodně unavená. A jako, víte, co myslím, jako že jako fakt, nevadí. Nevadí. Tercky, já se tady můžu i sezlamovat, že jo? My zatím nemáme novou nebo nový úkoly daný, nevadí. Ale budeme pokračovat tam, kde jsme vlastně skončili, takže budeme dávat příběhy na Instagram a tak, dokud vlastně nás nepovýší, aby jsme mohli, jak to, že jsem už druhá úroveň, nevadí. Nebudu na tím asi přemýšlet. Jinak všechny mám doma. Teďka si nejsem jistá, tenhle ten, co by měl dělat. Měl by psát. A počkat, dáme pracovat na dovednostech. Aha, ani jedno. Nevadí, to pak uděláme asi sami. Ona energeticky běhat, ok, běž si zaběhat. Necháme tě chvilku proběhnout, pak uděláme zase selfiečko a vrátíme se domů, protože venku je chcánec jako prase. Tady někdo dokonce i spí. Nevím, jestli bych asi chtěla spát takhle venku na tomhletom, v tomhle počasí, asi ne. Krása, jsme doma. Jdem se najíst, myslím, že z večera tady mám, aha, nic, tak jdem dělat snídaní. Porad do bruchu, tady někdo rozbil počítač, tak ho opravíme, nebudem ho nahrazovat, ale hezky opravíme. Jo, kráva nám žije, což asi v minulém díle byl menší bug. Já jdu tady sebrat vzorek a jdem ho dát pod mikroskop. No jo, podojí krásně. A hezky ji nakrmíme. A jdem to analyzovat. Pořídila jsem si vlastně mikroskop sem. A dáme analyzovat vzorek použít. Vzorek rostliny asi bych řekla, nebo... Nevím, kam ji nám to dát. Sklíčko s rostlinou. Jo, my jdem se synem vlastně už psát. Teďka, co tam děláš, prosím tě? Prohlížet si web. Ježišmarja, to je úplně neučný. Musíme se naučit psát, takže budeme perotvečovat psaní, aby nás krásně povýšili. Jsme taky na druhý úrovni, sakra, vy jste nějaký dobrý. Co to, že jste nás hned takhle povýšili? A doplnit krmení, to bychom pak mohli. A možná bychom tady mohli uklidit, protože vápně to moc nevypadá. A co máme tady? Jo, ona teprve tam jde. A někdo mi volá. Ok, jeho máma. Nemůžeš se mít. Ne, že bych nechtěla, ale... otravovala by mě to asi. Možná bych se mohla i začít znova opalovat, protože... Hej, dozvěděla jsem se něco nového. Vypadá to, že ne. Mohla bych konečně napsat ten grant. Už se asi o to snažím už třetí den, ale sáhle nemám. Synáček nám... se nám pokusil, nebo už máme druhou úroveň, super, což je fakt super. A možná bychom mohli taky kreslit, aby jsme byli vlastně víc populární, bych to tak viděla. Takže už psát nemusíš. A dcerko, dobře, možná by se s chvilkou mohla opalovat, protože aby jsme chytili trošku ten mavší bronz. No jo, tu kejdičku tam vyvalo. Chvilku se budeme opalovat a pak ji zadáme opět cvičit, protože cvičit musíme. Ten by mohl možná kreslit. Ne, že ho se zžereš. Fuj, už jsem se lekla. Co, kytky, nemáme tady něco udělat? Vypadá to, že ne. Takový, že nechtějí ani zalejt. Můžeme, asi prodáme vše. Nic nepotřebujeme. Už jsme smatli, super. Ale budeme cvičit. Možná bych zkusila procvičovat souboj. Bude mi to pomáhat? Zkusíme to, uvidíme. Možná k něčemu to bude. Mamka by se možná mohla taky najíst. Oni mi vůbec ty lidi se nemějí starat sami o sebe, to je taky hrozný. Co tenhle ten? No tenhle ten vůbec už taky ne, ten už dokonce chce vařit. Tak dáme vařit jelec.
Rybu nechci. Zeleninové knedlíky, to je super, zeleninové knedlíky. Je takový teďka na prd, už si připravit ten grant. Super, konečně ho máme po těch třech dnech. Ale že nechci do klubu to rozjíždět. Že, no teďka nevím, co chci říct. Nevadím. Už máme krásných 72 fanoušků, což pomalu jdeme nahoru. Jasný, ona, vy jste to teďka neviděli, ale zase měla dort. Ta kráva samozřejmě, ta leta si ho chtěla vzít a holtý sežrala, no. Ale dobrý, nesežrala mě úplně. Což je možná důležitý. A jdem se mi všichni spinkat, protože už tady chrápejí na lehátku. Konečně máme práci opět, takže dáme všichni pracovat z doma. Začíná sezóna líhnoucí želv. Bychom tam mohli vlastně zajít s tou letou a i s maminou, protože tam 100% bude mít zase nějakou práci. Takže jdeme sem s mamkou. Musíme rozšiřovat své ochranářství mezi ostatní lidi. Fajn, to uděláme. Jasný. A teďka, kde jsou ty želvy? To je nějaký divný a děsivé, že tady nejsou, protože to je vždycky na tomhletom místě. Internet na ty... Aha, vážně tady není ještě k tomu internet? Sakra. Nevadí. Pracovat z domova mu dáme, protože až přijdeme domů, tak se budeme věnovat i jemu. Teďka mě děsí, kde jsou ty želvy. Měly by být tam. I tam bylo, že začíná. Tak proč tam nejsou? To je špatný. Tak asi nevidíme želvičky. Nevadí, tak se tam zbyt. Aspoň na chvilku zaplavat. Nebo brodit se. Ok. Na želvičky kašlem, jdem domů. S touhletou konečně odešleme žádost. Jako vážně, ona přišla stejně jako ona už sedí u počítače. Hrozný. Ochránství, připravit žádost. Počkej, kde to je? Zase vícem to už... Tak já nevím. Tak dáme znova připravit žádost, nevím. Necháme to být. Musím hrát videohry, takže si musím tady pořídit krabičku na videohry. Nevadí. Videohra. A dáme tam samozřejmě tuhle tu krása a jdem hrát. Sorry, tačko, vypnutí. I když ne, možná bych si s tebou mohla zahrát. Tenhle ten asi bude 2 hodiny sprayovat graffiti a inspiro. Dobře. Zkusíme kreslit. Sice nevím, jestli mi to půjde. Ale má hlad dokonce. To se neumíš najíst, to je hrozný. Tak se jdem ještě s ním najíst a pak začneme teda kreslit malby. Já si zatím koupím sprayovací tabuly, nebo no asi jo. Už jsem si konečně pořídila vlastně tuhletu na to sprayování. Najde to normálně, jako kdybyste si chtěli pořídit, jestli sport, posilovací stroj nebo namalování. Ok, budeme teda 2 hodinky grafitovat a pak asi zkusíme tu dovednost tohleto přes to malování. Sice si myslím, že to asi nedopadne. Nevadí, tahle ta by si mohla konečně hrát a furt mi dochodí k té kráve a furt žerou ty dorty. To je jako kdyby neměli jídlo. Hrozný. Takže chlapec už dosprejoval a jdem teda zkusit matematický diagram hustý, to zkusíme. Zkusíme to, sice my jsme soustředěni, takže tohle to asi nezískáme, ale nevadí. Aspoň něco už máme udělanýho, tahle ta hra je hry o 106, což se jí už povedlo. Takže zkusíme přidat na Instagram něco. Velké dobrodružství, počkat, co? Svého velkého dobrodružství koupil pohled, tento malý hledavec urazil hrozně dlouhou cestu. Je, ale to není tenhle ten křiček, ne? To byl... Sakra, teďka nevím. Teďka nevím, u koho to bylo. No, radši nad tím ani nebudu přemýšlet, protože... No, to necháme to bejt. Nebudem radši nad tím přemýšlet ještě víc než doteď. My jsme teda zkusili udělat ten matematický diagram, což je právě hustě. A někdo mi volá. Jemu volá někdo? Už ne.
Už mu nikdo nevolá. Lidi, asi teďka už tam nebudete mít webku, protože asi se mi seká dost a uvidíme, jak to bude vypadat z záznamu. Nevadí, já si myslím, že vám to vůbec nevadí, když neuvidíte můj ksicht. Ale kde jsme skončili, vlastně je ráno, všichni se vyspali, kštakš, řekněme, a zase mi tady ukazuje svůj, a já tady tak trochu nezalejvám svoji kytku. Nevadí, začala jsem dělat snídani. A jdem všechno zalí. Ne! Ježba, ty jsi blbá, ty jsi blbá. Jo, sežar si, krávo. Já čekám, kdy už si ji nechá v sobě. Nevím, proč ty lidi jsou tak blbí a furt to zkoušej, furt to zkoušej. Nevadí, jdem jí teda vykoupat. A budu potřebovat jídlo, což se mi hezky dělá. Já jsem zatím, asi během toho, jak jsem tady zkoušela nějak udělat, tak jsem nic neudělala nějak, jakoby zásadního, co byste neviděli. Chtěla bych asi dneska pokračovat v tom, že... Jo, u téhle tý prostě nevím. Tato asi prostě musíme dávat na Simstagram věci, aby jsme vlastně měli víc fanoušků. Proč mi vláš? Žena si Mikalaur opustil, asi byl to rád. Jo, takhle, jasně, když mi někdo volal, tak mi někdo umřel. Nevadí, stává se. S ním asi teďka nic, akorát potřebuje menší společnost. Nevadí, budeme si povídat s naším křečíkem. A aspoň máme za kým chodit a mluvit s ním. Vypadá to, že ho celkem poslouchá, že ho to i baví. Takže celkem mu to aspoň pomáhá tady aspoň jakž tak v té společnosti. Já se chci teďka asi podívat s tou naší, jestli v sociálních... Ha? Asi si uděláme profil na sociálních sítích, sice ono to tam je někdy pak za úkol, ale uděláme to dřív. Ať máme vlastně větší výběr pracovat s dřema. Bude dneska geekom. O, povýšili mě. Povýšili mamku. A jsme na 9. úrovni. Super. Potřebuje logiku a 6. úroveň charisma. Takže budeme hodně u zrcadla. Tato zatím dostat se do hravé nálady, ok. Tady asi už nic, maximálně můžeme hrát hry, nebo možná šlo... Asi jo, něco si zahrajem, ať máme hravou. A musíme se vlastně pak podívat, zajděte do modní čtvrti na Geekom během ultimátního herního testu. Jsme na Geekompu, vlastně vzala jsem i toho svého přítele, nebo... něčemu takovému podobnému zatím. A jak tak koukám, já jsem s tím asi hodně dlouho nekecela. A měli bychom to napravit. Vlastně ať ví, že jsme tady stále pro něj. Yeah. Nebudeme ho zatím požádat na ruku. Teda o ruku, na ruku. Co tady musíme dát? Zúčastnit se na Geekompu. OK. A vlastně to potřebujeme. Ultimátní herní to zúčastnit se můžete kliknout na někoho. Kterou z pohybových herních konzolí. OK, ono se tam vlastně pak ukáže, že vlastně je teďka... Vždyť nechytá ryby, jak mohl získat tohle, no nevadí. Já bych vlastně tady teoreticky mohla už dokonovat své kritické umění. Kritické dovednosti vlastně, že budeme jenom prohlížet si věci. A potřebujeme získávat více kontaktů, protože to já si myslím, že je taky hodně důležitý. S touhletou budeme čekat asi než nám... A? Výzva? Ultimátní herní test, jasný. Sice to doma nemám, ale chci si to zkusit. Pojďme, jakýko můžeme spolu stavit raketu prý jako z jiného světa. Vždyť tam jsem. Nevadí.
Ale mohli bychom, cože tam máš, přidat. Jo, s Instagram. Mohla bych mu pomoct ve stavění, co ta leta teda dala na to UH, jasný. Asi v tom budu lama, protože, jak víte, nemáme to doma a v životě to nehrála. Ale třeba jí to taky půjde. O, vypadá to, že... celkem dobrý. Celkem dobrý. Až tak jsem nečekala, že bude dobrá. Ale už můžeme aktualizovat konečně profil na sociálních sítích. Takže super, protože jsme si, že jo, založili vlastně sociální sítě na počítači. Takže aspoň takhle budeme dostávat více fanoušků. A mohli bychom si jít zahrát nějakou hru. Zúčastnit se turnaje. Pro začátečníky, proč ne? A ona mi zasedla místo, potvora. Potvora. O, on potřebuje na záchod. Jo, použij toaletu a asi by potřeboval i menší vodu, ale běž na ten záchod. Ale, jo, on tam nechce. Ok, tak zajdem sem. Pokud je to možné, vypadá to, že jo. Tak dáme použít, použít. Doufám, že to jsou klučičí záchody, protože bych nechtěla být nerada. Počítat zajímavé záhnu. 500 a 205. Jasný, během hoďky končí vlastně Geek.com. Nevadí, ale myslím si, že celkem jsme tady byli úspěšní na to, že jsme tam šli s ní poprvý. Oh, došli jsme domů, potřebujeme se vykoupat. Jsme dehydrovaný. Ale vypadá to, že bychom mohli, možná další den bychom mohli dostat vlastně povýšení, což by bylo super. A potřebuji se najíst, jasný. Myslím, že teďka jsem chtěla říct náš králik, ale náš křeča vypadá, že je asi dobrý taky. Hlad v pořádku, aktiva, jasný, z růdička. No prostě to je malý pupík. Já si myslím, že tady jsem tam mohli ukončit. A sice to bude kratší díl, ale myslím si, že vám to vůbec nevadí. A uvidíme, co budeme dělat příště. Takže se mějte krásně a čus.